Mám velkou radost, že vás vidím a že vás tolik přišlo z různých států a z různých zemí. Mám opravdu velkou radost. Jsem kněz, jsou tady já, jsou tady kněží, se všemi s vámi se rád vidím. Jsem kněz ze Španělska a pracuji tedy jako kněz, učím neslyšící děti, potkávám se s neslyšícími ve Španělsku, ale samozřejmě neznám další neslyšící z dalších států. Až teď, když jsem před 2 dny přijel, tak jsem dostal spoustu informací o tom, jak to vypadá v jiných státech, o týmech těch států. Mám velkou radost, že vidím, jak se rozrůstají ty týmy a mám velkou radost z toho, jak se církev neslyšících rozšiřuje. Důležité je, abychom byli spojeni s Panem Ježíšem. Vidíte tady paškál, vidíte tady další atributy naší víry. A je důležité, že jsme dnes také mohli vnímat Boží slovo a získat ho do svých srdcí. Protože Boží slovo je pro nás jako pokrm. Bůh Otec ví, co potřebujeme. On zná naše srdce. On je zná úplně dopodrobna. On zná naše trápení, naše starosti, naše bolesti. Všechno zná. Bůh poslal svého syna Ježíše na zem, aby nás učil. Aby učil nejdříve učedníky a potom postupně od učedníků to získávali další lidé. Že je důležité být spojen s Bohem, mít svůj život spojen s Bohem. Ježíš přesně věděl, co jeho otec chtěl říct a co jeho otec dělal. A my nemůžeme nikdy říct, že chceme žít podle vlastní vůle, podle vlastního života. My bychom měli mít svůj život spojený s Kristem, tak jako ho měl on spojen se svým otcem. A pokud tvrdíme, že žijeme, že věříme a že věříme v Krista, měli bychom se podle toho zařídit ve svém životě. Ježíš říká, já jsem cesta, já jsem pravda, já jsem život. A to znamená, že náš život by měl jít právě po cestě, po jeho cestě. A když my v životě musíme volit, máme vždycky možnost vybrat si jeho cestu nebo cestu jinou. Kdo věří v Ježíše, to jsou jeho učedníci. A on je učí, jakým způsobem tu jeho cestu najít. Učil učedníky, předává nám svoje slovo v Písmu svatém a jak jsme dneska mohli vidět, učil tak už kdysi dávno učedníky Tomáše, Filipa, kteří nevěděli, říkali, teď my nevidíme Boha Otce, jak to můžeš ty tvrdit? A on jim řekl, vy ještě pořád nevíte, kdo jsem, kdo zná mne, zná i Otce, protože Otec je ve mně a já jsem v něm. Vždyť já jsem jeho syn. Vy nemůžete Boha vidět, tak jako byste ho chtěli vidět jako důkaz. Ale když vy vidíte jako Boha a budete s ním spojeni, skrze Ducha Svatého. Bez něho to nemůžete zvládnout. S Duchem Svatým zvládnete vše. Zvládnete to víru. Je to jako loď, která pluje po peřejích, po klidných vodách, někdy se trochu potápí, někdy se kymácí a někdy pluje úplně klidně. Ta loď to je Ježíš. A pokud my nastoupíme na tuto loď, budeme plout úplně v bezpečí. A je jedno, jestli jsme slyšící nebo neslyšící, je důležité, že věříme v Boha. A být s ním spojeni na té cestě životem. A ostatní nás nemusí zajímat. Důležité je být spojen s Bohem, s Kristem a čerpat z něho. Tak, jak nám to říká písmo. Je to jako světlo, které svítí do našeho srdce a říká nám úplně jemně, ukazuje nám tu cestu. Pokud bychom nevěřili v Boha, v Ježíše, žili bychom jako ve tmě a bloudili bychom.
naráželi do různých překážek, objevovaly by se problémy, které bychom nedokázali řešit. Ježíš zemřel za nás na kříži. Proč? Protože nás miluje. A vy to víte, že když umíral, že se mu lidé také posmívali, ale to není důležité. On zemřel za naše hříchy. A pokud se vám stane, že na vás útočí zlo, tak jako se to stalo i jemu na kříži, cítil se opuštěný, vedle něho, po pravici i po levici, byli ti, kteří si to zasloužili, tu smrt. Buďte jako on a věřte a doufejte. Věřte v jeho odpuštění, to, že on přišel vykoupit vaše hříchy a že vaše srdce může být skrze toto odpuštění čisté. Víra v srdci, četba Bible a spojení s Ježíšem, to nám umožňuje žít v klidu, řešit naše starosti a problémy. A pokud nevíte, jakým způsobem to dělat, je důležité získávat informace a hlavně být spojen v srdci s Bohem. Snažit se to srdce očišťovat a žít víru, kterou nám dává Ježíš. Proč je důležité se držet té víry? Aby ten náš život, pokud přijdou problémy, starosti, abychom jim nepodlehli. Abychom dokázali bojovat ten boj dobře až do konce. A když přijde nějaké pokušení, které by nás chtělo svést na tu cestu, z té cesty, které by nás chtělo odlákat z toho spojení s Ježíšem, tak jako to tady vidíme i na obraze, je důležité se rozhodnout, ne, já se držím své víry. A znovu se vrátit k Ježíši. Pokud jsme se trošku vzdálili, znovu se vrátit. Důležité je mít čisté srdce a být spojen skrze Bohem. A to nám dá klid. Bible nám jasně ukazuje, jakým způsobem máme žít. V Bibli máme návod pro naše srdce. Mít srdce otevřené a být neustále s Bohem spojení skrze modlitbu. A to je důležité. To nás posilní. Pak se budeme cítit velmi dobře. Ale záleží na každém z vás, na rozhodnutí, svobodném rozhodnutí každého z vás. Jestli chcete žít s Ježíšem ve spojení, nebo tuto nabídku odmítnout. Já jsem kněz, teď bylo kázání, teď jsem vám něco řekl, možná se někdo z vás zalepl, možná má nějaké otázky, obavy, ničeho se nebojte, všechno je v Bibli a vy můžete skrze Bibli, skrze modlitbu, této víře dojít. Držte se Ježíše a víry v něho, tak jako to činila Maria. Napodobujte ho ve svých životech a on vám ukáže, jakou cestou se ve svém životě vydat. Bude vás podporovat, bude vám dodávat sebevědomí. Pokud máte trápení, starosti, jste odpuštění, řekněte Ježíši, přijď do mého srdce. Přijďte do církve, přijďte do kostela a modlete se k Ježíši. Pojďte, my jsme ta církev, pojďte k nám. Ptejte se nás, my vám rádi odpovíme, řekneme vám, kdo je Ježíš, co najdete v Bibli, že je to výborná kniha, výborný návod. A opravdu vám můžeme svědčit, že v setkání s Ježíšem naleznete pokoj a klid. Samozřejmě kněží a jáhni pracují v církvi pro vás, tak jako vy, kteří jste v manželství, pracujete jeden pro druhého. A pokud se vám pak něco stane, přijďte do kostela, přijďte do církve, otevřete Bibli, modlete se a učte se od Ježíše. Takže bych vám chtěl říct, že vy jste zodpovědní sami za sebe, za své rozhodnutí. To rozhodnutí nedávejte na nikoho jiného, čiňte ho v modlitbě a pokuste se rozhodnout